Mistrovství Evropy juniorů a mladších juniorů v klasickém silovém trojboji v Plzni máme za sebou čtvrtý soutěžní den a Aneška Miková se postarala o to, že jsme dnes slyšeli po druhé českou hymnu. Tak Aneško, sděl nám svý pocity a jak si vlastně dopadla. Tak no, pocity, jako furt tomu tak nějak nemůžu moc uvěřit. Jsem se vybračila a asi mi to bude chvíli trvat, než to vstřebám, protože jsem to samozřejmě jako vůbec nečekala, že budeme bojovat třeba o první místo a dopadlo to jako nad moje očekávání a se to musím střebat chvíli. To chápu. Tak řekni, jestli si aspoň pamatuješ, kolik jsi zvedla a jestli si pamatuješ ten průběh závodu. Tak na dřep mi vyšly všechny pokusy vlastně. Posledním jsem šla 140 kilo, šli jsme na jistotu. Bench mi vyšly dva, takže jsem končila na 72,5 kilech. Ten třetí pokus 75 jsem tam potom měla pokles a tahy mi teda vyšly všechny a zakončovala jsem 152,5 kg. Super, a soutěžila si teda jenom pro ty, co to neví, v jaký kategorii a v jaké váhovce? V kategorii váhové do 47 kg za juniorky. Když jsi nastoupila do rozcvičovny, blikalo tam u tebe v prognoze druhé místo, vnímala jsi to vůbec, nebo jsi se soustředila na svý výkon? Já jsem se snažila na tu tabuli jako vůbec nekoukat, nechala jsem to všechno na Martě, na trenérce a koukala jsem pak jenom teda na ten tah, protože tam byl boj vlastně o to první, ale jinak jsem se snažila na to nesoustředit. A čímž vlastně padá moje další otázka, protože já jsem se chtěl zeptat, zase zvolili taktiku sbírání kil za každou cenu a pak to zkusit? No, jako jo, chtěli jsme sbírat spíš hlavně ty kila a jít na jistotu. Tohle to byl už tvůj několikátý mezinárodní závod. Cítila ses dneska o něco méně nervózní, že na druhou stranu je to zase domácí publikum. Jo, dneska to bylo super. Jak říkáš, jak je to na domácí půdě, tak to bylo úplně o něčem jiném a celkově byla tady podpora, rodina, přítel, všichni, takže to bylo úplně o něčem jiném. Seš ve 47. schazovala si na tyhle závody nebo odvodňovala? Jo, odvodňuju vždycky. A kolik to bylo třeba tentokrát? Asi 3 kila necelý, ale ono, jak je to potom, jak jsem malička, nízká váha, tak je tam to každý kilo znát a jde to těžko dolů, ale teďka jsme s Marťou zvolili trošku jinou taktiku, než jsem byla, jako zkoušela doteď a hodně mi to sedlo, takže jsem se cítila fakt dobře. Kde trénuješ, případně jak často? Tak momentálně jsem se celkem nově přestěhovala do Brna, takže tam trénuju v New Park Gymu a tréninky mám 4x týdně. Jak ti třeba vyhovoval ten čas, protože ty jsi vlastně nestartovala ani ráno brzo, ani v pozdních hodinách, tak nevím, jestli zrovna v ty tři hodiny, kdy začal ten závod, jestli to je ten čas, jo, který většinou cvičíš. Bylo to ideální, většinou takhle cvičím. Třeba na té Maltě, jak to bylo hodně pozdě večer, tak já už tu dobu normálně spím, takže to bylo takový fakt jako blbý a zase moc brzo ráno bychom museli vyjíždět hodně brzo, jelikož jsem tu nespala, spala jsem v klidu doma v postýlce, a takže to bylo super, to načasování. Chtěla bys si na závěr někomu poděkovat nebo něco vzkázat? Jo, tak určitě bych chtěla poděkovat trenérce za celou přípravu, Svazu českého stylového trojboje za organizaci těchto závodů, bylo to super, nemám tomu co vytknout. A samozřejmě rodině, přítelovi a všem, co fandili, co mi věřili, podporovali. Paráda. Tak já ti, Aneško, blahopřeju jako k tvému umístění, děkuji ti za reprezentaci, že jsme si mohli poslechnout díky tobě českou hymnu a budu se těšit v příští sezóně, co nám zase ukážeš. Taky děkuji.